Zdravím všechny jumpery i nejumpery. Dnes jsme si pro vás s Ondrou připravili odpovědi na otázky, které vás nejčastěji zajímají, když se chystáte k nám na jumping speciál. Pojďme na to. Je jumping speciál celou dobu jenom o běhání, skákání a dupání? Z větší části určitě ano. Ale nemusíte se bát. Jak Raduš, tak i já máme rádi, když na trampolíně nechybí legrace. Takže vás rozhodně budou čekat sestavy na vyblbnutí a vyskákání a zároveň vás neminou zábavná posilování, použití paliček a také důkladný stretching. Musím přijít v neon-friendly oblečení? Nemusíte. Dress code je zcela dobrovolný. Co dalšího je v plánu na tento neonový speciál? Neonová výzdoba sálu, welcome drink, skvělá atmosféra a v neposlední řadě i menší překvapení. Na jaký playlist se můžeš těšit? Neminou vás pořádný tepačky, ale také populárně známé hity, ať už ze současnosti či minulosti. Moc děkujeme, Ondro, za odpovědi. No a milí jumpeři, budete-li mít nějakou summer vibe písničku, neváhejte nám ji poslat tady do příspěvku, anebo klidně k nám rovnou do zpráv. Tak se na vás budeme těšit a ahoj naskákanou 8.6.